Sly a vítejte u nového videa na kanále 2Gs. Dneska začneme minisérii Legendy na svém postu a začneme nějakým jiným než Golmany. Pojďme na to. Na 10. místě se umístil David Seaman. 56-letý bývalý anglický golman, který 13 let strážil branku Arsenalu. Vyhrál s ním třeba pohár vítězů pohár, 3x Premier League nebo 4x FA Cup a s anglickou reprezentací skončil třetí na mistrovství Evropy 1996. Svou fotbalovou kariéru ukončil 13. ledna 2004 a to kvůli opakovanému zranění ramene. Na 9. místě se umístila dlouhodobá jednička Bayernu Mnichov a německé reprezentace. Řeč není o nikom jiném než o Manuelu Neuerovi. Už teď, a to je mu teprve 34 let, legendární německý golman, který v Bayernu působí od roku 2011, když přišel ze Schalke, kde působil od svých 5 let a za A tým nastupoval od roku 2005. Neuer je poměrně dost známý pro svoji dobrou kopací techniku a jeho rozehrávku nohama. Co se týče jeho úspěchu, tak s reprezentací vyhrál mistrovství světa v roce 2014 a s Bayernem slavil 7x titul v Bundeslize a 1 v Lize mistrů. Na 8. místě se umístil Neuerův krán Oliver Kahn. Také dlouholetý golman Bayernu a německé reprezentace, kde bojoval o post jedničky s Jensem Lehmannem. S Bayernem vyhrál například pohár UEFA nebo Ligu mistrů nebo také interkontinentální pohár. Co se týče německé reprezentace, tak s tou vyhrál mistrovství Evropy v roce 1996, když ve finále Němci porazili českou reprezentaci. S Německem také skončil druhý na mistrovství světa 2002, kdy ve finále prohrál s Brazílií, a třetí na mistrovství světa 2006. Na 7. místě se umístil už třetí Němec, a to tady ještě jeden bude, takže je vidět, že Německo nikdy nouzi o golmany nemělo. Na 7. místě se umístil Jens Lehmann, kterého už jsem zmiňoval v žebříčku ve spojitosti s Oliverem Kahnem. Jens Lehmann působil například v Schalke nebo Borussii Dortmund a mimo Německo působil také v Itálii nebo v Anglii. Lehmann je první brankář v historii Bundesligy, který vstřelil gól ze hry, a to proti Borussii Dortmund, když v závěru zápasu vyrovnal na 2-2. Celkem v Bundeslize vstřelil 2 góly. Lehmann vyhrál všechny ligy, ve kterých působil, a to v Německu s Dortmundem, v Itálii vyhrál ligu s AC Milan a v Anglii triumfoval s Arsenalem. Také jednou vyhrál pohár UEFA, a to se Schalke. S německou reprezentací byl 3x druhý na mistrovství Evropy, 2x druhý na mistrovství světa a 1 byl třetí na mistrovství světa. Čili je vidět, že na mezinárodní úrovni mu nikdy triumf přál úplně nebyl. Na 6. místě se umístil Edwin van der Sar. Bývalý nizozemský golman, který během své kariéry prošel například Manchester United, Juventusem nebo Ajaxem. Sar vyhrál 2x ligu mistrů, 1 s Ajaxem a 1 s Manchester United. Co se reprezentace týče, tak debutoval v roce 1995 proti Bělorusku a reprezentační kariéru zakončil v roce 2008. Zajímavé je, že svou profesionální kariéru skončil v roce 2011, ovšem v roce 2016 jeho bývalému klubu Nordvik zranili 2 brankáři a Sar souhlasil svý pomocí. Van der Sar chytal výborně a dokonce chytil i penaltu. Na 5. místě se umístil Peter Schmeichel. Legenda dánského fotbalu, která je také otcem Kaspra Schmeichla, který aktuálně působí v anglickém Leicesteru. Svoji největší slávu a úspěchy zažil Schmeichel v Manchester United, za který odehrál necelých 400 zápasů, konkrétně 398, a ve 42% z nich nedostal gól. To je opravdu neuvěřitelná statistika a jenom to poukazuje na to, jak fantastický to byl gólman. Co se týče jeho úspěchu s United, tak vyhrál 5x Premier League a 3x FA Cup. A především vyhrál 1 ligu mistrů. Památná je hlavně sezóna 1998-1999, kdy s Manchesterem vyhrál treble. To znamená, vyhrál titul v domácí lize, titul v domácím poháru a titul v lize mistrů. Schmeichel je bez pochyby jedním z nejlepších golmanů historie. I přesto se v mém žebříčku umístil až na 5. místě, protože si myslím, že existuje ještě 4 lepší golmany než on. Tak se rovnou pojďme kouknout na 4. místo. Na 4. místě se umístila česká legenda Petr Čech. Dlouholetá jednička Chelsea a poté Arsenalu. Svou kariéru začal v Blšanech, odtud přestoupil do Sparty a následně do francouzského Rennes. Pak následovalo 11 let v Chelsea a svou kariéru loni skončil v Arsenalu a v létě se přesunul zpět do Chelsea, tentokrát ovšem ne do branky, ale do vedení londýnského velkoklubu. Za svou kariéru vyhrál Ligu mistrů i Evropskou ligu a 4x Premier League. V reprezentaci debutoval v roce 2002 v zápase proti Maďarsku, který Česko vyhrálo 2-0.
S reprezentací skončil třetí na mistrovství Evropy v roce 2004 a celkem za ní nazbíral 124 startů. Konec v reprezentaci oznámil v červenci roku 2016. Teď už se dostáváme na stupně vítězů a na třetím místě se umístil bývalý španělský gólman Iker Casillas. Bývalá dlouholetá jednička Realu Madrid, jenž naposledy působil v Portu. Svou bohatou profesionální kariéru ukončil letos v zimě. Za svou kariéru vyhrál v podstatě všechno. Ligu mistrů, mistrovství světa, mistrovství Evropy i španělskou La Ligu. V Realu Madrid strávil dlouhých 25 let, což je víc než půlka jeho života. A za tu dobu prošel C týmem, B týmem i A týmem. A za Real odehrál přes 700 zápasů. Ve španělské reprezentaci debutoval v červnu roku 2000 v přípravném duelu proti Švédsku. Teď se dostáváme na druhé místo a zde se umístil legendární Ital Gianluigi Buffon. Italská modla a ve 42 letech stále aktivní gólman. Sice jen vysedává na lavice Juventusu, ale kariéru stále neukončil. Profesionální kariéru začínal v Parmě, odkud v roce 2001 přestoupil do Juventusu Turín, kde prožil 17 let, během kterých vyhrál například 7x ligu, ale s Juventusem nikdy nedosáhl na tu nejcennější trofej, tedy na Ligu mistrů. Sice byl několikrát hodně blízko, když 3x skončil na druhém místě, ale bohužel nikdy nevyhrál a to je podle mě hrozná škoda, protože to by jeho kariéru dovedlo k opravdové dokonalosti. Protože ostatní velký trofej má. Vyhrál mistrovství světa, italskou i francouzskou ligu, s Parmou vyhrál pohár UEFA, ale Liga mistrů mu stále chybí a asi navždycky chybět bude. Protože si nemyslím, že se stávajícím kádrem Juventusu Ligu mistrů vyhraje. Jediná věc, kterou na jeho kariéře nechápu, je proč v roce 2018 neskončil kariéru. Však by odešel jako naprostá legenda. V sezóně, po které odešel, vyhrál ligu a italský pohár. Skončil by s dvěma trofejemi a jako jednička týmu. Ale on místo toho odešel na jednu sezonu do PSG a poté se vrátil zpět do Juve, kde dělá dvojku s Chesneym. No uvidíme, jestli až skončí, tak odejde jako legenda nebo ne. A jaký je váš názor na Buffonův přestup do PSG? Napište mi to do komentářů. Teď už ale jdeme na první místo a podle mě na nejlepšího golmana všech dob. Není nikdo jiný než Lev Jašin. První brankář, který vyhrál ocenění Zlatý míč a v roce 2002 byl zvolen nejlepším brankářem 20. století. To myslím mluví samo za sebe. V Evropě se mu přezdívalo Černý panter a v Jižní Americe Černý pavouk. Jašin je velký srdcař. Celou svou kariéru strávil v Dynamu Moskva, kde strávil 22 let a udržel zde 270 čistých kon, což je podle mě neuvěřitelné číslo a jen tak někdo se mu nevyrovná. V reprezentaci hrál 13 let, během kterých vyhrál jednou mistrovství Evropy a jednou letní olympijské hry. V roce 1967 obdržel Leninův řád. Leninův řád byl nejvyšším sovětským vyznamenáním. Byl zřízen 6. dubna 1930 a poslední byl udělen 21. prosince 1991. Tak já doufám, že se vám video líbilo a můžete mi dát vědět do komentářů, jak by vypadala vaše desítka nejlepších gólmanů nebo třeba po případě trojice nebo pětice nejlepších. Tak jo, uvidíme se zase příště a čau.